Letos správa veřejného statku města Plzně dokončila úpravy kolem kostela a nyní na podzim se uklízí zbytek hřbitova. S tím, že jsme uklidili starší hromady různých stavebních zbytků a zbytků po předchozích úpravách, a tím chceme zpřístupnit veřejnosti celý areál hřbitova. S úpravami hřbitova u Všech svatých se začalo už v 90. letech minulého století. Tehdy město převzalo celý areál od správy hřbitovů. V majetku měst či obcí může být hřbitov nejdříve 50 let po posledním pohřbu. Hřbitov začal sloužit jako meditační odpočinkový prostor, ale vzhledem k tomu, že spoustu objektů bylo v dezolátním stavu a hrozila tedy nebezpečí zranění, tak dosud jsme nezpřístupnili hřbitov veřejnosti běžně. Kostel Všech svatých je jedním z nejstarších plzeňských kostelů. Hřbitov byl založen pravděpodobně už v první polovině 12. století a sloužil především tehdejším obcím Malice a Záhorsko. Z doby největšího rozmachu hřbitova, především v 19. století, pochází řada významných hrobek a náhrobků, například plzeňského arciděkana Františka Herolda či majitele zvěřince Antonína Kluckého. Rádi bychom zpřístupnili aspoň jednou měsíčně tenhle areál pravidelně, stejně jako je Luftovo zahrada, s tím, že by to bylo zřejmě od jara. Ten systém ještě musíme vymyslet tak, aby jsme byli schopni zajistit návštěvnost toho objektu. Hřbitov u Všech svatých ve čtvrti Roudná je památkově chráněný. Pro Plzeň TV Marcela Durasová.